Ty brďo. On si tady aj rožil. No tak koukni, co tam je. Mamo, hej, budem to dávat do žady. Jaká je největší? Tohle je vaše. Tohle je největší opět. Tenhle zkusím. No a podívej se, co je tam. Je tam něco napsaného? Ale žádný napsaný tam nejsou. Tak to bude vidět asi máma, nebo já nevím, jestli něco. Takže to uděláme, asi uvidíme. Asi uvidíme. Tak to rozbala, uvidíme, komu to bude patřit. Tohle je moje, to je moje děka, to je děka pro mě. Tohle není děka, dívej. To je pyžamo. To je pro mámu. Dívej, ne, to je tvoje. To je moje a slyšamo. Tak dej, jak to odložím, jo? Jo. Druhá, co je mě. Prvenčí. Tak zjistí, co, koho to je. Je to dobrý. Je to barevný šaty. A jsem ho dala do knihy. Jsou to barevný šaty pro mě? Jsou to pro mě barevný šaty? Mhm. Oh my goodness, koně, jak je to krása. No teda. To je jedna rože. No teda. Pokračuj. Tohle je menší. To je lehký. Tam budeš tam vůbec něco dělat. Počkej. Jsou to panenky. Hledej zbytek.
Do tašek se podívej. Koukneme si první tenhle. Ne, hlavně to nepustí. To je strašně těžký. To je naši plast? Ale dobře. Co jiný ho můžu očekávat? To je víno. A já to chlapu tu. Olala. Olala? No, maminko, děkuji, to si dám spolu. To je moje. Ty čekám, na to je ruční. No ale ty mám si to. Já si to je ručník. Ručník. To je ručník. Tady? Robert, Robert. Oh my goodness. Já už si to tady počky přidám, ne? A ne, co to já. A tady máš jeden, co není v obale, viděla jsi ho? Jo, je to vždycky zavázaný. To je ryka, plišavoučka. Budeš mít takovou svoji teplou plišavou. A nemusíme mě mít. Tak pojď dáme jí na ty zase, jo, kven, tarku. A tady si koukne. To je to taška, to by dáš, má držáček. Já chci tyhle placatej.
se budeš učit hodiny. Aby jsi věděla, kolik je hodin. No. Bože, a tady je jeden papír, se zapínáš. Tady jsou tašky. Tady je lebo. No a to je k tomu. Dáme to zatím sem, jo? Ať se nám to nepomotá. Speciální, ale to je na snímku.
A já mám pahorčení. Jak ti musím? Jo. Jak ti musím dělat tohle? To ještě dlouho nemělám. Me love you. Já nemůžu v dítě, to má dvojčatka. Dva holky. Hej, tohle je kluk, tohle bude holka. Tak má růžovaný bude holka. Adelko, a ty můžeš ten tablet si tady takhle postavit a on se bude nabíjet. Já už chci dělat tohle. Akorát to teda musíme nějak vymyslet. Jo, co mi potřebuji, aha. Zítra ho můžeš ukázat babičce, aby nemusela furt používat její. Tak, to nechám venku, ten stojánek. Tak. Tak, tohle schovám. A tady je k tomu speciální nabíječka, ještě tu vytáhneme takto, aby se to rychle nabíjelo. Mami, Hrinka, ví to ne. Tak já stojí tady se. Aha. Ale musí mi to vyskyt. No ano, tento tabletu byla koupěna krásně. Že za normální okolnosti bych dostal určitě 4 tisíce víc. To aspoň zaktualizujem. Už bych toho vypal, že? Jo, který. Doufám, že se to nahrálo.